Ahoj a vítám vás u dalšího dílu Majitele. Dneska nás čeká, myslím si, velice napínavý díl, který bude opravdu plný výzev a doufám, že taky úspěchu. Naše cesta Fortuna Ligou je zatím velice úspěšná a řekl bych až fantastická. Po první polovině sezony se zatím držíme na neskutečném 7. místě. Řekl bych dokonce, že Chrudim je aktuálně opravdu v top formě a předvádí to, co vlastně by si přál každý nováček, vstoupit do ligy skvěle, úspěšně, vůbec nebojat o udržení a naopak hrát prostě svůj fotbal, hrát bez stresu, bez nátlaku, což se nám přesně daří a ukazují to taky i výsledky, které v sezóně máme. Ale pozor, to není všechno. Taky nás dneska čeká 100% ještě utkání v MOL Cupu, už je nalosováno první kolo a my máme cíl se v MOL Cupu někam dostat, tomu se ještě dostaneme, ať to všechno připomeneme, sledujte určitě dál. MOL Cupu nás čekají určitě těžké souboje a já doufám, že se tam přestaneme v tom nejlepším možném světle a že ukážeme fotbalovému světu a hlavně teda českému fotbalovému světu, co je Chrudim zač a že se s náma musí počítat i přesto, že ještě nejsme absolutně žádný velkoklub. Takže co nás v dnešní díle čeká úplně konkrétně, je to, jak se náš tým vypořádá s tlakem a s tím, jaké pozice zatím v lize je. Za druhé nás čeká MOL Cup, který bude taky pro nás velice, velice důležitý. A za třetí nás čeká rozuzlení celé sezony, protože ono sice jsme umístěni velmi dobře, ale je to strašně našlapaný a vlastně těch výher moc nemáme. Takže se pohodlně usaďte a sledujte, kam až nás naše cesta za Chrudim letos dovede. Takže jenom úplně v rychlosti pro ty třeba, kdo viděli ten díl nějakou dobu zpátky, ten předchozí a úplně si nepamatují, co se děje. Ještě než tohle řekneme, tak pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu, nezapomeňte dát like, budu strašně rád, pokud to uděláte, taky odebírejte můj kanál, pokud nejste odběratelem, jsme úplně kousíček od 5000 odběratelů, takže budu strašně moc rád za tuto podporu, taky budu rád, pokud už ta kočka bude konečně stichla, to by bylo taky super. No a pokud byste chtěli zvolit nějakou finanční formu podpory, abych jsem byl schopen dát takto fungovat, tak budu moc rád, pokud se stanete členem mého kanálu, koupíte si permanentku a vy z toho můžete těžit takové výhody, jako že budete ovlivňovat tuto sérii hlasováním a budete mít přednostní přístup k videím a další benefity, které tam z toho jsou. Odkaz na permanentky dole pod videem. Dole pod videem taky nalezete odkaz tady na ten mod, už jste se mě na to kolikrát ptali. Případně pokud byste si do toho chtěli nastavovat různý scoreboardy a tak, tak pojďte na můj Instagram, napište, já vám to tam všechno naposílám. Samozřejmě strašně moc děkuju všem těm, kteří mě podporují dlouhodobě a všem těm teď na obrazovce, kteří mají permanentku do VIP lože nebo dokonce až do Skyboxu. Moc vám děkuju, velice si toho cením, dámy a pánové, velice. Takže situace v tabulce je taková, že k mému údivu a myslím si, že k údivu vás všech se díváme do toho vrchního patra tabulky a dokonce si tady můžeme hrát s myšlenkou, že bychom mohli hrát skupinu o titul nebo případně playoff evropské poháry, pokud tady je, doufám, že jo, což by bylo možná ještě lepší, kdybychom hráli to playoff mezi 7. a 10. místem, vidím to jako větší pravděpodobnost toho se do Evropy dostat, což byla naprostá fantazie. Nicméně, jak jsem říkal, je to strašně vyrovnané. Vlastně, když to budeme brát od 6. Slovácka až do 14. Jablonce, tak jsme všichni ve 4 bodech. To je prostě neskutečný. Ve 4 bodech je prostě reálně nějakých 7-8 týmů, což je jako brutál. Jinak Pardubice a Brno, což jsou další dva postupivší týmy z loňské sezony, jsou na chvostu a hrozí jim sestup. A Prostějov, který je v lize druhou sezonu, je taky dost na hraně. Je tam opravdu dělba bodů o tu baráž, takže to hodně, hodně vyrovnané. Nicméně my se dneska společně trošku budeme více soustředit na MOL Cup. Hrajeme první kolo s Prostějovem, což bude takový docela dobrý porovnávací zápas. Uvidíme, měli bychom postoupit. Pokud se nepletu, teď si nejsem na 1000% jistý, ale mělo by být naším cílem dokráčet do čtvrtfinále MOL Cupu, pokud se nepletu. To si ještě potom ověřím. Ano, tak playoff o Evropu tady přátelé, takže určitě se tam chceme dostat. To je jednoznačný. Ale v Česku nejsme pouze my, je tady i Fortuna Národní liga a pojďme se podívat do ní, protože i to nás pochopitelně musí zajímat. Fortuna Národní ligu po polovině sezony vedou České Budějovice, které jsme v loni vyřadili z Fortuna ligy díky baráži a vedou ji docela suverénně. Hned v závětří jsou Teplice, které taky v loni sestoupily. Pak je tam dělba bodů mezi Kroměříží a Varnsdorfem a hned v závěsu je Sigma Olomouc, která je též sestupivší v loni. Pak už to tam potom se sype trošku níž. Mě zajímalo porovnání mezi Sigma Olomoucí A a Sigma Olomoucí B a je dost propastný. Sigma Olomouc B je poslední, Sigma Olomouc A je pátá. Jinak je tady historický úspěch. Sparta B poprvé není na chvostu tabulky, je na 10. místě, což je velice slušný počin od Sparty.
Samozřejmě nás taky čeká přestupové období, ale nemám tam úplně ambice tam něco závratného dělat, protože potřebujeme pošetřit penízky, abychom splnili ten z cílu vlastně udržet si s tím rozpočtem na úrovni, který jsme měli na začátku sezóny. Jediné co, pokud by přišla opět nějaká nabídka na Dudle, jako přišla z Kluže v minule nebo na začátku sezóny, tak by jsem tam uvažoval třeba o nějaké změně. Jinak si myslím, že ten tým, jak je teď pro Letošek, tak je fakt super. A ráně nenapadá ani vlastně jako koho by jsem chtěl nahradit, protože mi přijde, že všichni fungují tak, jak mají. I střídačka, což je vlastně ten zásadní rozdíl proti celoloňské sezóně. Na druhou stranu je pravda, že máme nějaké hráče na hostování a bude potřeba ten tým trošičku rozšířit, což samozřejmě budou dělat nové příchody. Ale třeba v bráně máme fakt jako problém, že máme Nalezinka, po kterým už trošičku začíná být zájem a vlastně dvojka je Šerák. Což je, když by se Nalezinko něco stalo, tak jako fakt velký nepoměr. Říkal jsem to správně, naším cílem v MOL Cupu je od našeho hlavního partnera Arrivy postoupit do čtvrtfinále, mimo to teda, že máme doma být úspěšní a neprohrát více než 30% zápasů, což jak už teďkon vzhledu, tak by se nám vlastně mělo povést. A my teď nastupujeme do prvního kola MOL Cupu, co znamená, my bychom měli přejít první, druhé kolo a osmifinále, že tři zápasy bychom měli zvládnout. A v takovém případě postoupíme a splníme cíl, takže jdeme na to, hráme doma a jsme lehkým favoritem, že Prostějov má velmi, velmi špatnou formu, v posledních pěti zápasech ani jednou nevyhrál, má ten dvě remízy, ale ani my s těma výhrama to nemáme nějak plodný, já mám pocit, že za těch nějakých už 18 zápasů máme pouze 5 výher. Zadržme palce. Ale do první akce jde Prostějov, tady Richter a dobrý centr Matocha! No a Paluska musel zasahovat a teď výborně Krušinský, to je velká posila letošní sezóny, defenzivní záložník, teď Mašek a tady už by měl být přichystal, ano a přichystal, to je naše velká mladá hvězda, za kterou dostaneme jednu strašně moc peněz, to je dobrý centr, hlavička, gól, Uriča, tak tohle to byla naprostá paráda, přichystal to, přichystal fantasticky Uričovi, ten centr byl milimetrový a Chrudim vede 1-0. Tohle byl nádherný centr. Ještě jednou zpět, tak to přichystal, zavedl krásně. Stočený centr přímo na Uriču, golman nečekal, že tohleto Uriču trefí. Trefilo a myslím si, že brankář Prostějova tohleto trošku podcenil, ale pro nás jenom dobře, tak velice rychle vedeme 1-0. Jinak proč sledujeme MOL Cup? MOL Cup je taky, protože přesně já v té lize jsem stále ještě realista a počítám s tím, že můžeme ještě padat dolů, tady to bude roh. A MOL Cup je jistou cestou do poháru, já ty ambice mám vždycky ty nejvyšší. A nikdo neříká, že do těch pohárů nemůžeme postoupit hnedka v první sezóně, nebyli bychom první tým, který z druhé ligy, nebo hnedka po postupu hraje Evropu. Dobrý roh, hlavička, gól, 2-0! 16. minuta a dva góly hlavou, no tak to je neuvěřitelná záležitost. Mašek! No podívejte se na to! Skvěle kopnutý roh! Výborná hlavička a brankář, ten už neměl absolutně nárok! Tak tohle to je neskutečný vstup do utkání, máme za sebou nějakých 15 minut a Chrudim už vede o dvě branky. Krásná práce, hoši! Teď střela z dálky, Nalezinek se akorát zahřál naštěstí a my se blížíme k první čtvrtině utkání a já musím říct, že velká spokojenost. Přichystal se, že ne, krásně prošel, přichystal, to je neuvěřitelné, přidaj! Helebrand! Krušinský! Myslím si, že přichystal tam měl nahrát hned v úvodu, pak už to trošku předržel a už to bylo znát. Nakonec Helebrand Krušinský nedokázal překonat ten obranný val Prostějova. Teď je tady Osuangvu, ten si dokáže poradit, má vydržení míče, ale Krušinský fantastický, Iverkane, Látal, Mašek, opět Krušinský, Iverkane, teď měl vyslat přihrávku do středu. Škoda, myslím si, že prováháme ty správné okamžiky. To je Kocoure. Koukáš? Fandíš? Kocour fandí. Iberkane
Ale z tohohle bude aspoň autovazování. 31. minuta, klidně by jsem ještě přidal jednu golovou pojistku a byl by jsem klidný. Uvidíme, co z toho hoši vymyslí. Eberkane tam spolupracuje s Látalem a dělá to výborně. Helebrand, ale přišel o balon. Urič. Helebrand na uvolněného Uriču. Uriča už dnes jeden gol dal, teď on to pádí do vápra. A zkusil překapit Franka, ten se ale omámit nenechal a ve 36. potažmo 7. minutě má první zákrok. Ale vykopává, takže jsme opět na balonu my. Tohle je fantazie sledovat, to sebevědomí mladého chodnického týmu je neskutečné. Tohle je dobrá nahrávka, taky dobrá, Helebrand, ano, Látal! Šance, kterou Franko vychytal, už to mohlo být 3-0. Tohle byl výborný Frankův zákrok, teď podržel svůj tým, protože Látal už byl obrovské gole předosti a Franko teda to tak vytáhl, to je opravdu o kousíček. Bude z toho rok, z toho jsme dnes jednou skorovali, i když Uriča tentokrát bude zahrát asi nakrátko, podle toho, jak tam je postavený Helebrand. A Helebrand to udělal velmi špatně. Bude z toho další rok, ale teď bych to asi nakopil zase tak, jak se to udělalo v prvním, nebo v té první 20 minutovce. Poslal bych to tam na nějakou hlavu. Máme docela vysoké hráče, já se snažím, aby ty hráči byli vyšší. Ale nevždy to pochopitelně jde s tím, jaké mám vyhledávací možnosti. Ale nevypadá to, že Helebrand si zase zbíhá, takže to bude zase nakrátko. Je to tak. Helebrand tykon ale vrátil Uričovi a ten už je ve vápně. Uriča. Helebrand přichystal na pravé straně aktuálně. Eberkane. Přichystal. Eberkane. Stále Eberkane. No. Uriča. Utoháme ten zámek. Krušinský. Helebrand. Látal. Co z toho? Krušinský. Helebrand. Uriča. Ty vole. Eberkane. Tlak jako hrom, ale ne a ne z toho zakončit. Eberkane, Uriča. No. No. Ježíši Kriste, Uriča to zadrbal, je z toho sice roh, ale myslím si, že to šlo určitě zahrát lépe. Tak ještě jeden roh, opět nakrátko, já bych to tam poslal, to tady furt drbeme nakrátko s Helebrandem, nevím. To stejné, Uriča. No. Vyloti, Ježíši Kriste, tak z toho všeho nakonec nezniklo vůbec nic. Tohle je ale strašná chyba, dobře, proti prostě zastavu 2-0 a OK. Ale možná proto třeba nevyhráváme tolik zápasů, protože tohle je strašně přetržování balonu, strašné. Teď si Mašek výborně ostavil soupeře, ale zase tam byla možnost si dát pod sebe vlastně dvakrát a je to zase nahrávka do boku na Uriču. Já si myslím, že tam přes tu, hodně hrajeme přes Uriču s Eberkanem a není to úplně ono. Tam ten střed je prostě docela průchozí, Krušinský, pošli tam tu přidávku. Proč se bojíte tam poslat tu přímou přidávku? To je strašná škoda. Já věřím, že by z toho byly dobré úniky Uriča a, jo, a co z toho? Nic. Tohle je špatně. Přichystal. Má hodně volného prostoru. Mašek. No, Látal pálí, zblokovaná rána Rudzanem. Ten zápas po těch dvoubrankách se vlastně dost uklidnil. Prostě, jako kdyby to skoro vzdal. Přijde mi, že prostě vůbec nemá nějakou touhu se cpát dopředu. Presovat, být agresivní, útočný. Jako kdyby byli smíření s tím, že prostě to je prostě konec. Na druhou stranu, my hrajeme dost bohorovně. A aby se nám to nevymstilo ještě. Naštěstí vidíte sami, jak to ze strany Prostěva dopadá v útočních snahách a Uriča už maže po straně. Přibrzdil to, je pravda, že tam je úplně sám, teď mu tam Eberkane krásně zbíhá, proč mu to neposlal? Eberkane byl v nádherném náběhu, Paluska. Ten už to Eberkanovi poslal. Krásný balon, Eberkane. Ano, výborně, prošel jeden na něho, pojď! Potáhni to! A teď! Jsem tady přihraje, vystřel, ale dobré, aspoň to bylo zakončení. Bude z toho roh, střídání, ale vypadá to, že na straně Prostějová jenom. To je prostě škoda. Tohle byla další gólová příležitost. Ale Eberkane to měl docela těžké, ale krásně prošel jeden na jedno, to bylo super. No, roh normálně kopnutý Uriča, nevadí, se to odrazilo. Tam je Krušinský, který to udrží fantasticky, klidně mohl vystřelit, vylotič, Látal, vylotič, trošku se tam motají chlapci.
Zase přidávka do strany určitě, je to tam, může tam zase Urića. Zase tam má Ibrkin a vůbec to nehrajeme přes tu levou stranu, kde je přichystal, hrajeme to všechno tady přes ty dva. Látal, Urića, Ibrkin, no ale něco hoší, něco. Krušinský, Helebrant, Krušinský, vystřelte třeba, Helebrant. Střela, Látal pálí, je to 3-2, to je ono, protože jsme vystřelili gól! Yes! To je ono, ono to stačí vyzkoušet z toho, z té hrany toho, pokud to je území. Látal 3-0, postupujeme do dalšího kola MOL Cupu. Tady už není o čem. Konečně se to malinko otevřelo a nikdo našel odvahu. Myslím si, že tady to Franco ale mohlo chytnout. A to je právě ono, mohlo to chytnout, ale nechytil, protože se to vyzkoušelo. Možná jako kdyby byl Franco už ukolíbaný tím, že nestřílíme, tak to nečekal. A je z toho třetí branka v jeho síti. Prostějov nemá protihru. Prostějov jenom zakopává míče, nemá protihru a pojďte se na to, je to taně zmatené. A ono to i ukazuje, že Prostějov vlastně v loni si vedl docela dobře. Ale to už ale je, už tam na hraně té baráže. Vypadá to, že přece jenom Prostějov, vždycky je podle mě důležitá ta druhá sezona. Ta první, většinou ten tým tu první zvládne a navíc ještě dokáže hodně překvapit. Ještě těžší je ta druhá, páš té první jsou ti namotivovaný, šance další Mašek! Frankův zákrok. Všichni jsou namotivovaný prostě, je to takový rozjetý. I já se víc bojím té naší další sezony. Ze hry jde Látal, pozor, do hry jde Záviška. Taky Helebrande ze hry, místo něj podá si Beran, je to tak. Jo, ještě Urića. OK, je 3 střídání, možná 4. Centr do vápna přichystal, dobře. Prostě zlomá boje ta druhá sezona. Tady ta už jsem si celkem jistý, že se udržíme. Ale ta druhá, protože spoustu hráčů vám odejde, protože se ukážou. Fantastický Záviška, je to 4-0! Tohle byla nádherná Závišková akce. Záviška je ve hře kolik? Minutu? A udělal to fantasticky a tohle je debakl. Prostějov odejde jako zbitý pták. Pojďte na to, fantastický, jednoduchá věc. Nádherná akce, krásný gol Závišky, který na hřišti fakt možná 30 vteřin. Tohle, myslím si, musí velmi bolet, obzvlášť prostě od týmu, jako jsme my, který vlastně letos s novicem ve Fortuna Lize. 4-0 prostě, je konec, dámy a pánové. Chrudim doma zdecimovala Prostějov díky fantastickému úvodu zápasu. Následné výborné protihře. Zoufalství Prostějova a v závěru jsme ještě přidali 2 hřebíky. Je z toho postup do druhého kola a jsme o krůček blíž splnění cíle, který nás vyjde na 600 tisíc, takže ho potřebujeme splnit. Není to málo peněz. Obzvlášť když stavíme nový, nebo budeme stavit nový stadion. Skvělá práce, oši. Tleskám, výborně. Na tohle to se kouká krásně. No a je potřeba si teď rozebrat, jak to vlastně celé dopadlo, kdo postupuje, kdo končí a na koho narazíme. Takže Teplice vyřadili Mladou Boleslav. Tady někteří z vás mě psali, že by chtěli dát kameru tady nahoru do rohu, tak jsem zvědavý, jestli tady bude ta kamera lepší. Nechám na posouzení vás, napište mi pak do komentářů, co si o tom myslíte. Nicméně teď tady pod náma jsou zápasy. Teplice vyřadil Mladou Boleslav. To je překvapení, druholigový tým vyřadil prvoligový, to vždycky je trošku překvapení. 2-1. My jsme tady zdeklasovali prostě o 4-0. Baník vyřadil Liberec 3-1 na penalty. Viktoria Plzeň porazila Táborsko 3-1, to není překvapení. Pardubice 3-2 Vyškov, není překvapení. Jihlava Sparta 0-3, taky není překvapení. Olomouc Slovácko 2-1. To lehké překvapení určitě je. Olomouc hraje v druhé lize. Karviná Budějovice 1-0, může být. Opava Dukla 2-1, OK. Žižkov Jablonec 1-3, OK, Líšeň Varnsdorf 1-2, asi OK. Brno doma prohrálo ze Sláví 2-0. Hradec vyřadil Bohemku 2-0. Vlašim vyřadila Zlín 1-0, tak to je překvapení 100%. Sparta B končí s Příbrami 0-2. Kroměříž porazila Sigmu B 2-0. To znamená, teď je otázka, koho jsme dostali do osudí, protože tady je spoustu ještě druholigových týmů, že by to bylo úplně super. Dostali jsme jednoho z nejtěžších možných soupeřů. Naším soupeřem v osmi finále, to znamená ten jeden zápas před čtvrtfinále, tak jsem se mýlil, tak to jsou 2 zápasy do čtvrtfinále. Tak ten jeden zlomový zápas o těch 600 tisíc budeme hrát s Viktorií Plzeň. Kroměříž hraje s Olomoucí, to jsou 2 druholigové týmy, které se mohly dostat. Opava s Karvinou, to by bylo taky super. Varnsdorf tam je prostě,
I ty Pardubky by se dali Vlašim, Teplice, Příbram. Ne, my dostaneme Viktorii Plzeň. Která je, přátelé, aktuálně nejlepším týmem ligy. A to tak, že jako úplně brutálně Plzeň se dostala do svých starých časů, protože Plzeň má v 19 zápasech 46 bodů, jedna jediná prohra, jinak 14 výher. Slávie ze Spartou jsou na zadní schodně o 10 bodů. To je brutální propast. Jinak vidíte, že po 19 kolech tam stále jsme, 24 bodů, ale stále to velmi, velmi, velmi vyrovnané a už nejsme tak blízko té skupině o titul, tam už jsou ztráta 4 bodů a mi to nevadí. Já budu šťastný, když budeme hrát i to playoff o tu Evropu. Což už nevypadá úplně nepravděpodobně, protože Jablonec za námi má ztrátu 5 bodů. Takže určitě to je varianta. A vidíte sami, že Prostějov, Pardubice a Brno už je tam perou o ty 3 místečka. No, není důvod na cokoliv čekat, ani na to není čas, jdeme se rovnou přesunout tedy do osmi finále MOL Cupu, kde nás čeká Viktoria Plzeň. Výhoda je, že hrajeme doma. Trošku nešťastně jsem tam nepohlídal barvu dresu. To je škoda, to jsem měl udělat. Nevadí, i tak se docela dobře poznáme díky těm modrým barvám, které tam Plzeň má, tak se to nějak zvládnete. No a já budu doufat, že to zvládneme my, protože Plzeň je aktuálně nejtěžší možný soupeř, který jsme mohli dostat. Což je strašně smolné. Mně by to nevadilo v tom čtvrtfinále, ale teď je to fakt škoda. Oh, Jirka to tady vzal docela dost odvážně a není z toho vůbec žádná karta. Tak to má chlapec tyknout velký štěstí, protože tohle bylo minimálně žlutou. Nepochybně za mě. Ještě se na to podívejte, no tak. Nechápu, že tohle bylo bez karty. Cítím tady nějaký kapříky. No ale první, ať si rozřídíme, já jsem přemýšlel, jestli nepostavím místo Uriči. Když pozor, tak on Eber Kane. Eber Kane ve vápně. Dobrý centr! Obrovská šance, jedlička, ne! Obrovská šance, přichystala následná dorážka, ale jedlička udržel balon na úzdě a nakonec zabránil v sítění branky. Já jsem si říkal přesně, že tohle by mohl být ten efekt, nějaký rychlý gol na začátku. Co by mohlo později rozhodit, ale bohužel tohle byla obrovitánská šance a přichystal, nedokázal proběhnout, teď je tady Kalvach. Erich Jirka. Vypadl na centra, ale Vylotiš to zvládl víceméně. Je z toho v úzovkách pouze rohový kop, který zahrává Kadu asi na Šulce na krátu, to tak vypadá. Je to tak, Šulc. Přichystal si pohrá ze Šulcem, tady je Dudl, Mašek. Mašek hodně ze štěstím udržel balón, ale udržel a tady už je v náběhu Krošinsky. Helebrant nalevo je přichystal, ale Tyžany si s tím poradilo. Zkušeně, možná proti slabšímu týmu by tohle to vyšlo. Teď se musíme bránit Kalvach, Jirka. Stále Jirka, Dudu to zvládá zatím. Mecoko, ale už je ve vápně. Jirka. Kalvách, tady je Červ, Lukáš Červ, Kadu. Vylotiš ho nenechal projít, výborně, výborně to bráníme. A jdeme zase do partia akce, Eberkane. Uriča, vyšli. To je špatně na paty látal. Faulovaný, Eberkane. To už bude karta, už to rozhodčí přeruší, tohle už musí být žlutá karta. Je to tak, to už byl druhý zákrok, tentokrát Robin Hranáč. Je to zasloužený karetní trest. A není o čem. A ve své podstatě to je úplně stejný ten zákon jako ten první. Že i tam měla být karta žlutá. Tak uvidíme, Mašek, jestli to nakopne nebo jestli... A dokonce zranění látala, tak to je problém. Počkejte, Mašek. Přichystal tam bojuje. Ale látal svítí, že je zraněný. Ale nestřídá, tak by to asi mohlo rozchodit. No doufám. Uvidíme, až to jedlička zahraje. Jestli to bude přerušené, ale vypadá to, že Látal by mohl bojovat dál. A nestřídá, dobré to je. Tak to by mohl by to rozhýbat. Ty vole, a teď bude faul z naší strany, a je to taky žlutá karta. Filip Uriča to jako moc neřešil. Pojďte se na to, co Uriča udělal. Nazdar. Byla asi taková vratka za ty předchozí zákroky, aby se Plzeň trošičku uklidnila.
že i my umíme hrát tvrdě. Teď Klementova šance a fantastický nalezinek. Tohle byl exkluzivní zák našeho brankáře a ukázal, proč je pro nás tak důležitý. Ale teď obrovská chyba, Schulz Kliment. Tohle byla obrovská hruka, to jsem říct, ale výborně. Helebrand posílá na Látala. Látala na Maška, tohle dobře, dobrý break, Mašek. Mašek postupuje dál. Uriča mu zbíhá. Uriča, vrať to. Ale už zase na Ibrkejna dozadu. Tam je zase prostor, ano, Mašek. No, Uriča. Ibrkejn. Hezky, to je faul. To je další faul, to musí být karta. Sip to tam, ano, další karetní trest pro Plzeňáky. Tento je to Kadu. A plzeňští se s tím nemažou. To jsou opravdu zákroky nevybíravé. A rozhodčí by to měl krotit. To už je třetí takovýto zákrok. Mašek bude zahrávat standardku. Minulý zápas prostě ukázal, že dokážeme skorat hlavou. Protože polovina branek z těch čtyř padla právě tímto způsobem zakončením. Tak uvidíme. Docela solidní centr, levá gól! Není to gól! Helebrand hlavičkoval do boční sítě. Já už to tam viděl. Teď výborně získal míč Dudl, nahrál Maškovi. Mašek na Helebranda, úplně volná levá strana a zase to jde doprava na Uriču. Vůbec dnes to přes toho přichystala nehráme. Vadí mi to, Uriča. Zdrbal to. Vůbec nehráme přes tu levou stranu, vlastně i když tam ten prostor je stejně, to hráči volí spíš napravo. Což mě mrzí. Chtěl by to toho přichystala. Využám na místo, tak tohle bylo trošku... Jirka, dobře Dudl, výborně. Přichystal, už se blíží závěr poločasu, zatím je to vyrovnané, hrajeme skvěle, tam je náběhu, tam byl Mašek, přichystal, teď je Mašek u balonu, to už mu k ničemu, myslím si, přichystal, teď to hrajeme přes tu levou stranu, přichystal to, nezvládlo, to bylo až příliš sebevědomé, a tady už to asi ročí ukončí, konec první půle, hrajeme 0-0 z Plzní, ale hrajeme výborně, bojujeme, měli jsme dokonce i větší šance než Plzeň, to je skvělé, tak uvidíme, co druhá půle. Druhý poločas začíná aktivně, přichystal, Mašek má tam Látala. Krušinský. Přichystal, no, teď mě vyslíš, tady hrajeme, konečně se přichystala. Přichystal, a tohle byl zase faul. A je z toho pouze roh, ale tohle byl za mě faul a přichystala. Tichaj zatím v klidu. Mluví se o tom, že o ní je zájem v dalších klubech v Česku, tak uvidíme. Uriča přichystal. Látal. Zkusil to sám, ale to asi nebyla úplně vhodná pozice zrovna. Je tady rychlá akce Plzně, pozor na to, Jirka prochází výborně. Výborně, nepouštíme Plzeň absolutně do ničeho. Naopak chodíme do nebezpečných breaků, Látal na Maška, tohle vyšlo. Maškovi tam zbíhá, zas to trvalo, Krušinský. Uriča, chce to rychleji tam tu přidávku poslat. Krušinský to udělal dobře, ale zase za sebe. Není to odvážně, no a Ibrkejn ztrácí. Byl to dobrý pokus od Ibrkejna, ale... Látal! To byla velká chyba, nevím, jestli to byl Kadu nebo kdo to byla velká chyba. Krušinský. Helebrand má tam v náběhu! Proč? Přichystal Helebrand, no! Krušinský! Hoši, ale tohle byly už dvě možnosti, kdy se to tam mohli poslat. Krušinský! Strašně zadrbáváme ty dobré šance a pak si to takhle zkomplikujeme, Dudl. No teď už musíš pod sebe, no. Helebrand, je tam zase volno, přichystal. Krušinský. Přichystal. Pálí. Jelička chytá, ale zase to byla podle mě nejméně výhodná pozice z těch všech, které tam byly. Nedokážeme rychle zhodnotit tu přihrávku, která by tam měla přijít, ta průniková. Ale napadáme, to je důležité, že se nebojíme. Ano, Mašek! Proč až tamhle? Krušinský nahrad, no, vystřel Uričo! Zblokovaná rána, ale dobrý pokus. Výborný pressing, s tím Plzeň úplně asi nepočítala, my letos hrajeme pressing, je to jeden z našich cílů, který nám sponzoři dali, abychom presovali. Mašek, Helebrand, Látal! Jedlička ho vychytal! Tak tohle byla asi největší šance v zápase zatím. Střídání, z hry jde Červ, do hry jde Romo, vypadá to, že Bílek to chce trošku oživit.
Bílek, Koubek, pardon. Ale je z toho náš roh, který asi kope Uriča, ne Helebrand, ale špatně kopnutý. Tam byl Kadu, ale míč je zase u nás přichystal. Vrací Helebrandovi, ten zpátky napřichystala. Uriča. Vystřel. Vylotič. Krušinský. Ne. Prostě nám to trvá strašně a už je tady Rychrka, který pádí strašně dopředu. Má tam Šulce, kterému posílá balón. Šulc. V reprezentační formě. Postupuje dál. Přihrává Klimentovi. Šulc. Romo! Nalezí nechytá. Pozor. Ježíši Kriste. Dobrý, ale ještě navíc dobrý odkop. Tam bude asi Mašek, který hlavičku je. Dobře to udělal. Krušinský. Helebrand. Má tam zase v náběhu dva hráče. No! Zase nápady. Látal na Iberkejna. Dobře. Látal. Proč? Pojď! Látal prochází. Výhoda. Látal! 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 Jedlička! Obrovská Látalova šance. Kolikátá už? Možná tam přijde zpětně ještě nějaký žlutý karetní trest, já bych sem to nechal tým kus stříhat, ale prostě tady se furt něco děje. Opět fantastická defenzíva, výborně bráníme, přichystal. Momentálně jsme lepší než Plzeň, přátelé, momentálně jsme lepší jak lídr ligy. My ten zápas nutně potřebujeme vyhrát, protože pokud to prohráme, přijdeme o 600 tisíc v rozpočtu, což nás dostane pod ty minus 4 miliony, které jsme měli na začátku, což nás bude stát i cíl mediálního partnera, což je dalších 500 tisíc, takže my opravdu nutně potřebujeme tenhle zápas vydat, protože reálně vlastně to není zápas o 600 tisíc, ale o 1 100 tisíc, protože jedním zápasem by se mohli podělat dva cíle. Jasně, ten cíl z toho rozpočtu ještě můžeme nějak zvládnout, ale museli bychom někoho prodat, což se mi nechce. Takže musíme bojovat. Až teď jsem si to vlastně uvědomil, že to je opravdu zápas o dva cíle, nejenom o jeden. Krušinský. Dobrý balón, Mašek. Pálí! Jedlička chytá. Ale obrovský tlak a slyšíte fanoušky na stadionu, co předvádí. Zahry do Uriča, do hry jde Kessner. Taky jde zahry Mecok, do hry Valenta. Ale nebezpečně se blíží prodloužení. Tohle bude roh nakrátko, teď asi OK, když se nám nedaří, teď konty klasické. A je to Přichystal, který si bere balon do vápna. Přichystal! Přichystal! Chtěla by to víc odvahy. Vystřelit, vylotič. Přichystal, no pojď! No! Látal! A Jedlička chytá další rok, ale... Fantastický tlak, vidíte tu radost Plzeňáku, který se radují z tohoto zákroku, protože si uvědomí, že opravdu tohle byl důležitý zákrok. A že Chrudim opravdu tlačí, že tam to flow je obrovské teďkon. A že ta touha po postupu, hráči si toho velice dobře uvědomí. O co se jedná? Roh bude asi zahraný klasicky. Přichystal ho, nakopával do vápna. Hranáč od hlavičko a přichystal si pro ten balón, ještě dojde. Ale Jirka to zvládl lépe. Na druhou stranu u míče je Paluska. A hrajeme 91. minutu. Kessner. Vylotič. Tohle bude asi poslední šance základní hrací doby. Iberkejn. Iberkejn. Centr. Moc daleko a tohle už bude konec. Je to tak, rozhodčí úkon k základní dobu a jde se do prodloužení. Ale musím říct, že jsme byli lepší, druhý poločas byl z naší strany excelentní. Navíc vidíte sami, že trenér změnil rozestavení na ultraofenzivní, hrajeme 5-3-2. Koukám, že Tichaj se toho vůbec nebál. No, z hry nepřichystal. Trenér, přátelé, o té pauze vystřídal Přichystala, poslal tam Berana. Jak vidíte sami, Kessner, pravý záložník, hraje levýho obránce, no... Trenér to tam dobře točí. Ale bohužel Přichystal šel za hry, což mě trošku mrzí. A... Prodloužení tak bude bez něj. To prodloužení bude rychlý, to je krátký čas, 2x15 minut. Je nic, Helebrand má tam v náběhu Maška, přihrávka přijde asi až teď odlátala. Mašek. Beran, ten je úplně čerstvonký, ten by měl být teďkon hnacím motorem ofenzivy, Helebrand. Strašně to zkouší sám a strašně to zadrbává, to se mně vůbec nelíbí. A teď musíme dávat pozor na Plzeň, Kadu. Plzeň to letně moc neměla, ale stačí jedna šance a může být po srandě. Výborně vylotíš, to bylo obětavé, tohle potřebujeme. Ale Romo taky má silu dost, Valenta má taky silu dost. Kadu má žlutou kartu. To aby to trošku vyprovokovat. Nějakému zákroku, ale teď jde Plzeň do tlaku, Romo.
Kalvách, Valenta, výborně. Naše defenzíva funguje skvěle, Mašek nabíhá tam Helebrandovi. Je tam nabídka, ale nepřichází. Eberkin tam je zase nenahráváme. Helebrand to tahá, hodně Helebrand držuje míč, ale zatím to zvládá. Dobře, ano, Mašek. No. Helebrand, nahraj to a vystřelte. Helebrand, látal. Krušinský. Už se poslední minuta prvního prodloužení a zase jsme to zadrbali prostě. Zase jsme to zadrbali. Možná trošku zpětná vazba pro kluky, tam ten čas není úplně ideální, ale dá se z toho poznat, že hráme už nastavený čas do 105. minuty a asi poslední šance pro Plzeň, pak to rozhodčí pískne, tak doufám, že to přežijeme, tohle nebezpečné květ. Valenta, už hráme třetí minutu nastavení, byť se měla nastavat jenom jedna, už čtvrtou. Valenta, dobře. Zdáli jsme i tady to nastavení a jdeme do druhého prodloužení za stavu 0-0. Zápas je sice 0-0, ale rozhodně není nudný. Asi vám rovnou i ukážu, jak vidíte vlevo nahoře, tak vystřídal látal teda tím pádem a ve hře je Záviška. Takže trenér opravdu s tím pracuje, to je čtvrté, možná už i páté střídání, které provedl. Takže Tichaj opravdu s tím pracuje, což je důležité. Opravdu to nesahám, střídá fakt sám. Ano, látal šel ze hry. Což je perfektní, že tady to takhle funguje. Vylotič, dobře to udělal Krušinský. Skvělé, Beran. Záviška, ten si vedl fantasticky v tom malinké chvilce, kterou měl proti Prostějovu. Mašek. Krušinský. Ale no tak. Tohle je špatně prostě. Tak to aspoň vystřel teď, je to zblokovaný, je to rok nebo něco, ale ne, že o to přijdeme prostě, to je zlé. A penalty, ty jsou velmi zrádné, tam nám vůbec nevěřím, se přiznám v penaltách. Já vím, že to asi pesimistické, ale fakt nám v penaltách nevěřím, ještě jsme ani jednou nehráli live. Nevím, jak budeme kopat a podle mě bude Plzeň kvalitnější tady v těch individuálních dovednostech. Záviška. Helebrand. Mašek dostane balon dozadu, jako to je prostě o ničem. To chce do běhu, ne do stoje, zády k hráči. Výborně ale. Kessner. Trošku odvážně na Nalezinka. Nalezinek si ale poradil, podržel, rozehrál tam, kde viděl, že je prostor. Ale hranáš ten balon vybojoval Šulc. Květ, stále květ. Kalvách, Romo. Pálí, Nalezinek chytá. Tak tohle byl největší základ Nalezinka v tomto zápase. Ve 119. minutě bude roh Plzně. Teď velký pozor, ať tohleto Plzeň nezahraje dobře. Je to do vápna, Šulc! Nalezinku v další zákrok! Už ve 120. minutě Nalezinek podržel Chrudim. A asi se rozchytává na penalty. Ví, že ho tady ty zákroky možná či čekají, protože tohle bylo skvělé. Šulc se tam dostal. Nalezinek vychytal, takže z toho bude další roh. Opět napřímo. Ty hlavičkové souboje zatím prohráváme v tom zápase, ale teď to zvládl Kessner. Opět Šulc, Mašek výborně. Nastavuje se minuta, kterou bude hrát asi Plzeň. Hranáč. Valenta. Kliment, už nastavujeme druhou minutu, už to pískni, třetí minutu. Už to pískni. Střela, Nalezin chytá. Rozhodčí ještě nechává zahrát roh, ale už hráme prostě tři minuty, už to bude čtvrtá minuta. Ale Nalezinek v závěru zápasu ukazuje svoje kvality a drží nás nad vodou. Je z toho třetí rok v řadě. Čtvrtá minuta nastavení prostě. Tohle se musí zvládnout. Hranáš, hlavičko, Jenát, je tu konec. 0-0, 10 do penalt. Dramatický osmifinál MOL Cupu, dramatický. A opravdu, tady se hraje opravdu skoro o dva cíle, o 1 100 000. Který pokud tady ten zápas nezvládneme, tak o ně můžeme přijít. Takže tady ty penalty budou strašně, strašně zásadní. Jako je úspěch, jsme to dotáhli s lídrem tabulky až do penalt. A řekl bych, že jsme byli většinou zápasu lepší až na ten závěr. Takže jdeme na to. První kope Helebrand. A dává gól! Helebrand prostřelil a vedeme 0-0. Romo, proti němu Nalezinek. 1-1. Eberkin. Výborně, 2-1. Jedlička neměl nárok, zatím jsme úspěšní. Květ. A Nalezinek.
A Nalezinek se pohle moc brzo, Květ to poslal na druhou stranu. 2-2. Mašek, náš útočník, ten by měl dát gol jako forward. Taky, že dává úplně vstřeladem. 3-2. Jidlička se opět ani nehnul. Sikora. Opět. Oba dva brankaři chodí zatím na druhou stranu, nebo se nehýbou. 3-3. Beran. Ten to moc nenahrál. A Jidlička vychytal. Kliment. Tak to je v prdeli. Kliment. Nalezinek tam šel, ale nechytl. Tak a teď jsme ve velkém problému. Zaprvé musíme dát a pak doufat, že Nalezinek chytí. Dudl. Je to tam? A teď musí Nalezinek chytnout. Pokud Nalezinek nechytne tuto penaltu, končíme. Penalta o všechno, je to Valenta. Taky toho moc nenahrál. Valenta dává gól, je konec. Řekli byste si, že vlastně projít do čtvrtfinále World Cupu pro nás nebude problém, ale pak se stane tohleto, dostanete nejsilnější tým ligy, odhrajete exkluzivní zápas, máte spoustu šancí a vypadnete díky jedné neproměněné penaltě. Jedné jediné od mladíčkého Berana. A takováhle drobnost vlastně rozhodne o tom, že přicházíme, přátelé, když jsme nepostoupili, tak musíme vrátit Arrivě 600 tisíc za nepostup a já se fakt musím padat na finance, jestli náhodou nespadneme pod ty 4 miliony, že v takovém případě bychom museli vrátit i ČT Sport 500 000, a to už by bylo opravdu velký zásah do rozpočtu. A je to škoda, vidíte sami ty další výsledky, kromě Říž vyřadila Sigmu, Karviná, Opavu, to jsou soupeři hratelní, prostě Slávy a Varnsdorf. Sparta, Pardubice, OK, Jablonec vyřadil Vlašim, Teplice vyřadili Příbram a Baník Hradec prostě, takže zůstala tam Sparta, Slavia, Plzeň, bohužel my jsme bojovali úplně nejvíc, nevyšlo to, ale zase na druhou stranu aspoň nám to dává dobrý náhled na to, jak ten tým si aktuálně vede, ale bohužel teď ta finanční stránka věci, těch 600 tisíc nám fakt bude chybět a možná opravdu budeme muset někoho prodat, no tím pádem. Já se musím pát na tom, jak jsme na tom finančně, no. Jestli nám to vychází nebo ne. No, máme do konce sezóny 5 kol, posunuli jsme se dál a teď se nám úplně nedařilo, jak se to všechno odrazilo. Na druhou stranu stále jsme ještě na tom místě zaručující to playoff o evropské poháry. My se podle Králové remíz, jako Králové 12 remíz, tady nemá fakt nikdo, tak Bohemka má 12 remíz ještě. Ale máme opravdu strašně málo výher. 5 výher navíc, Bohemka nás ještě může přeskočit, tak pardon, já to ještě posunu. Tak nás nakonec nepřeskočila, Bohemka ztratila. Takže reálně teď bojujeme o to playoff o Evropu. Bylo by to super, protože bychom měli opravdu ještě nějaký náboj do závěru sezóny. Máme opravdu jenom 5 výher, což je strašně málo, jako z 25 zápasů vyhrát pouze 5 je fakt jako brutálně málo. Máme i záporné skóre, takže strašně něco zlepšovat. Ale playoff o Evropu by bylo super. Víte sami, že Plzeň vede stále o dost, o 7 bodů před Spartou. Pak je tam Slávie za Spartu a pak je tam 10-bodový propad na Baník a Hradec. Liberec, Slovácko, no a ve své podstatě mezi námi a Slováckem je 6-bodový rozdíl. Když to takhle vezmu, tak bychom vlastně playoff o Evropu hráli vlastně se Slováckem. Takže pojďme, to Slavia Břeň, máme dokonce 5 zápasů a my hrajeme postupně s Jabloncem, který je úplně poslední, ale ten boj o udržení, vidíte sami, že není od nás daleko. Protože vlastně na poslední barážové místo, kde je Prostějov, máme náskok pohoupí 4 bodů. Ta liga je opravdu brutálně vyrovnaná a vlastně i Pardubice, i Brno se zvedly a vlastně přeskočili všechny možné týmy a vlastně teď je na sestup Jablonec, Boleslav a Prostějov. Nás čeká tady právě Jablonec v jednom zápase. Pak hrajeme zrovna se Slováckem, to bude strašně zásadní zápas. Potom Karviná, která je 9., takže taky hraje o tu Evropu. Bohemka, ta taky hraje o Evropu stále ještě. A završíme to, že na zápas se Slaví. Takže vůbec nemáme jednoduchý los a bude to strašně těžký. Na druhou stranu víme, že splníme ten cíl jako... No vlastně nevíme. Ještě baráž je taky blízko. No, tohle bylo ještě dramatický závěr sezony. Když to řeknu hodně blbě, stačí nám fakt jako remízy. Přesně ono, remíze s Jabloncem 1-1, sice jako Jablonec je poslední. Ale když to budu řeknu fakt zle, tak pokud jako nebudeme prohrávat, tak to bude jako super.
ono ta liga je tak vyrovnaná, že ty remízy by jako teoreticky mohly stačit. Vidíte sami, jsme stále desátí, je to teda jako hrana a hlavně si musíme připravit na ten zápas ze Slaví. Máme furt stejně jako Bohemka, která taky remizovala. Bod na Karvinu, dva na Zlín. Ono už je jako jedno, jestli budeme devátý nebo osmý, když možná z hlediska nějaký finanční měny to jedno není, ale důležité je, že máme na baráž náskok 4 body. Ale vidíte zase, už tam je zase Brno s Pardubicemi dole, no strašně se to točí. Takže jdeme na Slovácko a vítězíme 1-0! Hele, Brandal, vítězný gol a to ještě neproměnil penaltu, tak to je pro nás mega důležitek, tady ty 3 body. Vidím tady další výsledky, ale je to vlastně úplně jedno. 27 zápasů, jsme devátý. Jsme devátý momentálně, což znamená, že máme stejně bod jako Zlín. Hele, jako Bohemka, prostě 3 týmy máme úplně stejně. Najednou je Karvina 11. už. A najednou padl na poslední místo Boleslav, je to strašně brutálně vyrovnaný. Dokonce zbývají 3 mače. 3 mače a už teď v kom víme, jako 8 bodů na Liberec, to je přímý, to je skupina o titulu, tak tam je to bez šance. Ale udělat si dobrou výchozí pozici je vlastně už úplně jedno, že to tak strašně vyrovnaný. No, to je jedno. Pojďme ty 3 zápasy se podívat na ně. Karvina, Bohemka a Slávie. Jako ten dvojzápas s Karvinou a s Bohemkou bude zásadní. S Karvinou to doma remíza 0-0. No, tak budeme muset asi porazit Bohemku, protože na Slávii to asi neklapne. Ale stačí nám to na 8. místo, protože jsme stále o ten bod před Karvinou. Bohemka evidentně prohrála, protože ano, prohrála s mladou Boleslaví, která se tím pádem vyšla na 12. místo. A najednou sestupuje Brno a Pardubice, který byly úplně v pohodě. Tak najednou jsou na sestupových příčkách a jenom o skóre by šlo přímo Brno. To je drama, 2 zápasy dokonce a my jdeme hrát s Bohemkou, která má stejně bodu jako my. Má o jedno lepší skóre, ale vypadá to, že máme asi lepší. Ne, nemá, pardon, no, má o bod méně než my. Společně s Karvinou, já už jsem v tom zamotaný. Dobře, jsem nervózní, protože je mi jasný, že tady ten zápas musíme vyhrát, protože je tam ještě Zlín, který má taky 31 bodů. A všechny ty 3 týmy na nás jako brutálně tlačí a ještě nás může Zlín poslat ze hry. Protože pak hrajeme s tou Sláví, takže teď musíme Bohemku porazit, protože remíza je málo, prohra je v prdeli. No, já to ani nechci vidět, jak to do... My jsme si strašně zavařili, já jsem to blbě vstříhnul, nebo respektive blbě jsem to tam zadal. To je jedno, prostě jsme prohráli s Bohemkou 2-1. Tady, 2-1 s Bohemkou. Jsme tady stále ještě devátý, protože i Karviná to nezvládla. Karviná ještě nehrála. To prdele, ani Zlín. Karviná hraje s Prostějovem, Zlín hraje na Spartě, to by mohlo být dobrý ještě. Ty vole, Karviná to zvládla. Karviná vyhrála, je 8. ty jsme desátými. Tady to vidíte, Karviná porazila Prostějov 2-1, Sparta porazila Zlín 1-0. To znamená, situace je aktuálně taková, že my jsme teda desátí, to je ta poslední příčka. A navíc koukám, že můžeme mít klidně i 12. protože Jablonec na nás ztrácí 2 body, Zlín 1. A jako teoreticky můžeme být i 8. Víš, už ne. Je rozhodnuto i o finálové 6. Takže pojďme na Slávy. A doufáme v zázrak, protože Zlín hraje, pozor, ale Zlín hraje s Bohemkou. To je dobrý, protože Zlín hraje s Bohemkou. Tak budeme fandit asi Bohemce. Karvina hraje z Plzní. OK, to je dobrý los. To je dobrý los, tak to by mohlo klapnout. S kým hraje Jablonec na Slovácku? No výborně, takže tady ty týmy se můžou navzájem obrat a my budeme vychechtaný. Let's go. Tak poslední zápas ze Sláví končí naší výhrou! Končí naší výhrou! Šok! Mašek v první a Hlebrant 89. minutě posouvá Chrudim do playoff evropské poháry, to je jistota. Zlín Bohemka 1-1. Playoff o Evropu, je to tam. Jsme v playoff o Evropu. Proč jsme ve Fortuna lize skončili? Nevím, 10. Těsně, ale přece máme stejně bod jako Bohemka. A jsme v 2 body před Jabloncem. A budeme hrát playoff o Evropu. Stop, tykon chvilku, já se potřebu uklidnit. A skoncuje 20, takže jsme desátý. To znamená, že mistrovskou fázi hraje Plzeň, která má 3 body náskok na Spartu, pak je tam 6-bodová ztráta Slávie, Baník 4 body ztrácí, Hradec 5, Liberec 3.
O udržení. Zatím na tom je už zbrojovka, která má 26 bodů, pak má bod náskok Pardubice, to taky špatný. Pak tam jsou o 3 body Boleslav, Prostějov, o další 2 body Zlín a Jablonec. No a playoff o Evropu budeme hrát teda my se Slováckem a Karviná s Bohemkou. Fuha. Takže přátelé, my jsme se nakonec dostali do playoff o Evropu. To je něco, co bylo na začátku jenom úplným snem. Ale ve své podstatě to všechno začíná až právě teď. Každý zápas, který můžou být asi 4, možná 5, jak to přesně už to nepamatuju, každý gól, každý krok, každý rozhodnutí může rozhodnout o našem osudu do budoucna, do další sezóny. Je tady opravdu teoretická šance, že budeme hrát evropské poháry nebo minimálně jejich kvalifikaci. Takže v příštím díle nás čeká playoff, to si rozhodně zahráme až v tom příštím díle na 90, 90, no na 100% vlastně. Ale ten tlak bude obrovský. Zvládneme to? Nebo ne? Budeme mít dost sil a štěstí na to, abychom postoupili. Pokud se zvědaví, jestli se nám podaří zapsat se do historie pro Chordím a postavit se evropské konkurenci, tak nezapomeňte sledovat i další díl Majitele. Já vám děkuji za podporu, jste skvělí, děkuji moc všem, pokud se vám vydá líbí, dejte like, odebírejte můj kanál, však to znáte. Pokud chcete vidět další díl dřív, budete si permanentku, uvidíte ho hnedka pravděpodobně. A já se nás budu těšit. Držte palce, odpočiňte si a v příštím díle jdeme na Slovácko. Ahoj.